Ahoj, jsem Bára a miluju psy. Ahoj, jsem Anet, moje nejlepší kámoška je Bára a chodíme miluju anime a chodíme spolu na psí výstavy. Čau, já jsem Roza, moje nejlepší kámoška je Míša. Strašně miluju. Já jsem Matěj a hrozně ráda Jak mě mohla polejt, až když jsem se chystala jít za ní, to má docela okna. Vnímáš? Jo, já si tady jen něco. No neboj, to přežiješ. Nepřežiju. Prosím tě, kdy to ani nikdo neviděl. Všichni to viděli. Nemedlej sebou, já ti to pomůžu utřít. Vidíš, už je to lepší. Ne, není, to je slepený vlasy. Čau, holky, Bára, jsi v pohodě? Jo, je v pohodě. Ne, nejsem v pohodě. No, je to fakt úplně příšerný, ukáž. Díky. Hele, bacha, nerozmaž si řasenku, protože vypadá to ono... Je to v pohodě. Jo, je to úplně skvělý. Stačí, malinká to uprav, ale fakt jenom trošku. A budeš úplně vypadat jak princezna, ty jo. No nic, já jdu, ahoj. Co se mohla nechat polejt? Nikdo nečekal, že to udělá. Až se tam vrátím, tak. Tak budeš dělat jako že nic a všechno bude v pohodě. Nejradši bys tý blbý rybičky Dory udělala file. Jasně, jo, uděláme z ní rybí file. Prosím tě, ani můj pes by to nežral, ale ten žere všechno. To je pravda. Víš, jak se furt chlubí, že cestuje po světě? Myslíš, že to je pravda? No, ne tak úplně. Některé fotky vypadají jak z Pinterestu. Kdyby její rodiče nebyli tak bohatý, tak se s ní podle mě nikdo nebaví. Nevíte, jsem strašně otravná. Podívej, tady jsem v Řecku a tenhle iPhone mi táta převez z Japonska, ale to si jdem na Island. Koho to zajímá? Prosím tě, už pojď. Je to lepší? Lepší. Tak jdeme. Jako je to tady docela agze. Půjč mi řasenku, lesk narty a pudr. Řasenku nemám. Tak tohle to foty si nebrala? Já myslela, že ji bereš ty. To je domluva, jsem říkala, ať bereš všechno. Ježišmarja. No, a dík za to, co jsi udělala. Co? No, jak jsi polila Báru? Udělala jsem to, protože mě štvala s nějaký celý obsah. Já vím, že to bylo kvůli mě, tak si přestaň hrát na tvrdou a prostě přijmi moji úlohu. Možná to bylo i trochu kvůli tobě. Já. Haló? Je tady někdo? Čau, holky. Ježiš, já už myslela, že tady straší. Čau. Vidí něco? Vadí něco? Vadí, že jí Bára chce přebrat kluka. Mně se líbil první. A proto jsi polila? Já jí nepolila schválně. Hele, udělala jsem to kvůli tobě, když jsem natřásala směrem k němu. Aha, takže to bylo kvůli mě. No a co? Tak nemáš sedět jako pecka a jít za ním, když něco chceš, tak si proto prostě jdi. Takhle to dělám já. Počkat, už jsem to pochopila. Vám se líbí ten jeden a stejný kluk. Jo. Jo. A kdo to je? Znáš Davea? Jo, myslíš toho sladěvče z chemie? Jo, ten. Vám by to spolu mega slušelo. No že jo, kouknu na tebe a vidím ho vedle tebe. A Bára po něm jde taky? To nemyslíš vážně? Jo. Jako, není můj tip, ale k sobě byste se hodili. Tak, Ježiš. Hele, já půjdu a ty jdeš taky. Počkejte, já jdu s váma. Když se tam něco čumáráš, nechceš něco namalovat i sem? Tak jo, to je ale hrozně nesluší. Napiš sem. Nejlepší pařmenky Bára 24, Bára a Ale. Ty jdeš u mizičko, ty nejdeme, počkej!
pije. Je tady. Radši mi. Co to je? To je celkem cool skicák. Až na to, že je na něm nějak moc anime kluků bez trička. Toho kluka znám? Nechápu, jak jsi zase mohla zapomenout tu řasenku. Čau? Ty se stejně malovat nepotřebuješ. Já vím, jsem hezká. To jsem nemyslela. Hoky, koukejte. Co to je? To je David. Já to věděla. A proč je kolem ní to srdíčko? Protože ta mrcha, která ho namalovala, ho miluje. Jo. Je to on? Jakože on? Jakože on. To je Anetin skicák. Musím uznat, že teda pěkně kreslí. Hej. To je mrcha. Hele, počkej. Tyhle situace můžeme využít. Když ty dvě rozhádáme kvůli Davidovi, nebudou s ním moc pak tančit a budeš s ním moc být ty? To je vlastně dobrý nápad. Rozo, zkoš pro báru. OK, jestli vám to přijde, jako dobrý nápad. Hele, Stelo, hlavně buď... Jestli náš plán, že to bude bolet. Jestli náš plán má vy, tak ho musíme udělat dobře. Takže to radši nech na mě, jo? Fakt. A co mi chcete? Zase mě polejt? Ne, promiň, já nechtěla. Jo, to byla nehoda. Jsme zase kámošky? Ok, jestli se díky tomu budete cítit líp, už můžu jít zpátky? Ne, počkej. Možná bys se měla radši posadit. Tak co mi chcete? Našli jsme Anetin skicák. Tak to jste moc hodný, já ji ho vrátím sama. My víme, že se ti líbí, no... David, že jo? Nebo snad ne? Stelo! My jsme našli ten skicák a je Anety a možná by tě zajímalo. Co je na poslední stránce? Co to je? Je to David, protože ho miluje a chce tě ho přebrat. Ty to není možný, teď to má kamarádka. No. A taky na něco dobu kouká. Co? Chci jí hned vidět. Tak my ti ji zavoláme. Moc rádi. To není možný. Ona o tom ještě nakreslila srdíčko. A já myslela, že je moje nejka. Takhle mě zaradit. Báro, prý jsi se mnou chtěla mluvit soukromí. Tak dělej si, pej. Vybal to. Já nevím, o čem to mluvíš, Báro. Nedělej za mě blbou. Vždyť víš, že ho miluji já, tak proč mi ho chceš přebrat? Koho? Davida! Ale Báro, to je nedorozumění. Tak proč se ho kreslíš? Píšete si, líbali jste se? Báro, ale to já přece nikdy, nech si to vysvětlit. Pro mě jsi mrtvá, jasný? Mrtvá, tě nechci nikdy vidět. Našla můj skicák a v něm obrázek Davida a ten mě nenávidí. A tobě se ten David líbí? Ne, vůbec ne. Já bych nikdy nechtěla kluka, co se Báře líbí. A proč si ho teda nekreslila? Protože ona chtěla hrozně jeho fotku. Ale já ji nikde nemohla sehnat. A proč je kolem ní to srdíčko? Přišlo mi to jako dobrý nápad, něco jako rámeček, ale ona se to vůbec nechtěla nechat vysvětlit. Aha! Takže tak to teda bylo. Hele, musíš se uklidnit. Vem si skicák, nebreč, uprav se, ať můžeš jít zpátky na diskotéku. A já zkusím s Bárou promluvit. Tak jo, díky, čau. Nechápu, proč bys chtěla řešit Anetu a Báru, když už je to dávno vyřešený. No právě, že nejdřív, vy jste fakt úplně mimo. Anet nemiluje Davea. Tak to je snad dobře, ne?
Počkat, co to plácáš? Tak si má jeho zamalovaný obrázky do sešitu. No, z kicáku. To je jedno, ne? Ona ho nakreslila jako dárek pro Báru. A Bára to ví? Ne. No tak jí nikdo nic neříkejte. Ne, naopak, musíme je dát dohromady. Naopak. Já ji potřebuji nechat se hádat, až zůstanu daleko od Davea a až se s Davem vezmem, tak jim to posláme klidně řeknu. Hele, a kde je Anet? Šla si kreslit. A Bára? Sakra, já ji přestala hlídat, dělej! Tak tohle si nenechám. Však spolu tančili. No a co? Hele, tančili jenom spolu, jo? Normálně spolu jenom tančili. Ale ploužáka. No, no, no a co? Spolu jenom tančili. Jasný, jenom spolu tančili. Akorát, že jí tam celou tu tanec šál na zadek. Ne, nešahal. Ne, nešahal, jí tam totiž ochmatával prdo. No, tak jinak, víš, co teď musíš udělat? Zabit jí nebo sebe, to je pravidlo džungle. Ne, to ne, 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 ne. Hele, příští tanec musíš předběhnout Báru a tančit s Davem a pak na konci toho tance mu dáš pusu. Tak fakt, chceš, aby byl tvůj nebo ne? Tak si musíš předběhnout Báru. Ach jo. Hele, to chce odvahu. Hlavně se dej balzam na ty až věkaš. A to ti tlak? Pohlídej mi věci, příští plouža je můj. Věř mi, na kůka. Nebo z toho je zkusit grafický design. Na tomhle skicáku držu už půl roku. Chtěla bych ho použít u talentovek, ale stejně se tam nedostanu. Jo, dostaneš. Ty seš strašně šikovná. Ty máš ráda takový tý kreslený čínský seriál, viď? Anime, je to z Japonska. Hrozně bych se tam jednou chtěla podívat. Ale všechno je to hrozně drahý. Programy, letenky, dokonce i tenhle skicák, pastelky a tušky. Na tam je to sice koupila, ale nic mu to kupovat nechtělo. Aha, já myslela, že jste bohatý. No, ani ne. Chodíme s Bárou na psí výstavy, ale to taky stojí spoustu peněz. To bude dobrý. Co vy tady chcete? Povídáme si. Asi bych měla jít. Ne, zůstaň. Chceš mýho kluka, teď máš ještě novou kámošku? Hezky jsi se vybarvila. Ale tak to vůbec není, Báro. Jiná by si měla vědět, že jsem teď viděla stolu, jak ho líbá. Gratulace, Stelo! Ať ho nezíská ani jedna z nás. Víte co? Já půjdu asi pryč. Protože vy dvě byste si měli vážně co říct. To je úžasný. Tak víš co? Já jdu pryč. Ne, počkej, Báro. Takhle to vůbec není. Já nechci Davea. Já jsem ho nakreslala kvůli tobě, pro tebe. Protože jsi hrozně chtěla jeho fotku, ale já ji nikdy nemohla sehnat. To je jako fakt? Jo, Bára, já tě mám strašně moc ráda. Já jsem fakt blbá. Promiň, já tě mám taky moc ráda. Prosím, půjdeme tančit spolu. Jo, David je stejně nechuťák. Celý tady mě osahával a navíc zkušil fakt ta každou, která se nechala. Báro, slib mi, že nás žádný kluk nerozhádá. Na malíček. A nebo? Na slib tisíce jehel. To je co? Ten, kdo poruší slib, spolkne tisíc jehel. Vy už toho anime vážně hrabe. Asi bych to měla trochu omezit. Ne, já se to takhle líbí. Jsme dva blázni. Blázni! Zavřete nás do bohnic! Koukni tam a zjistí, jestli tam není někdo.
Jo. Agent 007, CIA a FBI. Jo, super. Tak aspoň tady můžeme mít klid. Viděla jsem fotku Matildy a Davea. Jak jsou spolu na dovolení. Tak omylem, náhodou, spolu jeli na stejnou dovolenou. No, nevypadalo to zrovna, že by se jako znali hned úplně. Víš, jako byli jako docela dost spolu. Asi jako. No, to by mě moc to neudělala. Asi jo. Asi jsem si jenom spletl. Asi jo. Tak čau. Čau. Jak se mi to mohla udělat? Co? Jak se mi to mohla udělat? Já jsem nechtěla, vážně. Já bylo to blbý, já jsem nechtěla pokazit naše přátelství. No to teda je blbý. Jsem na tebe naštvaná. Já a moc. Já vím, promiň. Ale opouštím tě. Strašně? Dáte to spolu teď s Davem dohromady? Strašně. Nemá to do zájem? Má o mě zájem, možná až moc velký. Aha, a je to kvůli mě? Ne, je to kvůli mě. A to, že to je kvůli mě, říkám kvůli mě. Ne, jinak bych jsem řekla, že to je kvůli tobě. Teď jsem se do toho trochu zamotala. To je jedno. Je tu způsob, jak mi to vynahrát. Vážně? Vážně, jaký? Vaše rodiče jsou boháči, ne? Já nevím, asi. No tak na příští dovolenou mě vezmeš s sebou. Fajn, ukecám táto, jak kdybych tě měla zbalit do kufru. No, tak to zase hej, jo, já chci jít jako člověk. Jo, a ještě mi koupíš pití. Cože? Co nemyslíš vážně, ne? To už přeháníš. Cože? Já jenom slyším jednu piňa koládu pro moji kamarádku Stelu. Stelo, stoj! Jsi jenom šafelin. Jak se máš? Jo, to je fajn. Jseš furt nemocná, viď? Terca slyšet. Hele, mám pro tebe fakt, ale vážně hrozně hustý zprávy. Jo, asi mám kluka. Jo, máme spolu domluvený nový rande. Znáš Davea? Nebo Davida? Já nevím, jak se mu u tebe říká. Jo, to je on.